Stůl a lavičky Camp Go jsou konstruovány z kvalitního hliníku, garantující pevnost a stabilitu při nízké hmotnosti. Horní deska je vyrobena z pevného materiálu MDF. The Camp Go se snadno rozkládá a ve složeném stavu zabírá minimální prostor, což je ideální pro kempování. Údržba sady je jednoduchá, to ji činí vhodnou pro různé příležitosti a umístění, jako jsou stan, karavan nebo auto. Ta se skládá ze stolu a dvou laviček a je vhodná pro venkovní kempování i pro karavan. Horní deska z MDF je rozdělena na dvě části, což spolu s hliníkovou konstrukcí a snadnou údržbou z ní dělá praktickou volbu. Rozměry stolu jsou 120x70x70 cm a židle měří 28x26x39 cm. Produkci můžete nechat dovést zdarma na kteroukoliv z našich prodejen s programem Alza Plus. V případě menších balíků lze také využít libovolný Alza Box ve vašem okolí. Kromě toho má nakupování na Alze několik výhod. Nabízíme širokou síť prodejen a Alza Boxů po celé České republice, doručujeme i o víkendu a akceptujeme různé platební metody, včetně kryptoměn. Zákaznická podpora je dostupná non-stop a reklamace lze řešit přes Alza Box. U produktů najdete detailní informace a uživatelské recenze.